Milí, krásné odpoledne. Vítejte na živém vysílání o tom, jak podpořit děti se speciálními potřebami. Zaměřené to asi máme na ADHD, ale vlastně i možná na další nějaké speciální potřeby, co ty děti prostě potřebují, aby jsme nějak jako úspěšně spolupracovali. Já se jmenuji Linda Malenovská, jsem akreditovaná terapeutka metody Cesta. Pracuji už 12 let s rodiči, s ženami a taky pár let už s dětmi od 14 let. Mám sama dvě děti, kterým je 14 a 17 už teď. A vlastně celý ten přístup jsem na sobě vyzkoušela a teď se nějak jako poděluji o ty zkušenosti. Taky jsem iniciovala vydání, české vydání Aha rodičovství, knihy doktorky Laury Merkham. No a já tady vítám hlavně moji kolegyni úžasnou Jarušku Budíkovou. Vítej, Jaruško. Příjemné odpoledne, podvečer. Děkuji moc, že jsi našla čas a takhle, že tady můžeme být spolu a já tě můžu vyspovídat. Jaruška totiž je hlavně speciální pedagožka, je to taky bývalá učitelka, je to terapeutka, jsme kolegyně, v současné době je metodička prevence na základních školách. A hlavně Jaruška je úžasně empatický člověk, rozumí dětem a hlavně má obrovskou praxi a zkušenosti. Jaruško, ty vlastně vedeš i pro děti s ADHD tábory a různé skupiny podpůrné. Můžeš trošku se nějak uvést, o čem vlastně ta tvoje práce je i teď ta současná? Tak jako metodička prevence chodím do školy řešit často výchovné situace v poslední době na prvním stupni, nejčastější zakázky. Teďka máme posledního půl roku z prvního stupně, kde se řeší výchovné situace. A my pro děti, ty už si to řekla, pro děti s ADHD a přidružené poruchy. Máme tři skupiny, děláme tam nácvik sociálních dovedností a já mám tyto děti velmi ráda a musím říct, že nejraději jezdím s nima na výpravy, na tábory, protože tam nejvíc užijeme, zažijeme to, že takoví, jací jsme, nejsme špatní, že jsme takoví, jaký máme být a učíme se přijímat odlišnost, učíme se zažívat běžné situace, umět je řešit. Každá situace má řešení a to je to, co se učíme a hlavně si užíváme být spolu. To je krásný. A ty vlastně, protože my spolu už strašně dlouho přednášíme, že jo? Spolupracujeme už nějakých od roku nějakého 2016, myslím, 17. Takže já trošku vím, jaký je tvůj náhled a práce a vlastně vždycky říká, že ty děti se hodně úplně jako promění, že téměř jako nemají problém, když tam mají to bezpečné prostředí, když tam mají to přijetí, že jo? Když A se s i nima ty... systematicky pracuje, dokáže se najít trojúhelník, rodič, pedagog, někdo, kdo provází rodiče, ať už je to speciální pedagog, školní psycholog, psycholog, terapeut. Když se podaří, se domluví všichni dospělí, kteří jsme okolo, tak ty výsledky potom jsou. A já to můžu říct i ze svého osobního života, protože já patřím těm dříve neklidným, já jsem byla nesmírně zlobivý dítě na školách. Se mnou si užívali pedagogové na všech stupních. A nebyla jsem úplně jednoduchá a proto dělám to, co dělám, protože já těm dětem rozumím, rozumím i pedagogům, jejich rodičům, těchto dětí a tak mě ta práce naplňuje, baví, protože vidím, že to má smysl. A já to vidím i u svých vnoučat a co vnímám, proč vlastně ještě dneska stále s tebou spolupracuji, to je to, že aha, principy rodiče jsou univerzální, že pomáhají těmto dětem a hlavně je tam se učí rodiče nastavit hranice, laskavě, ale hranice. A ve výchově, ve výchovně vzdělávacím procesu je to o našich laskavých, důsledných, nastavených hranicích. A to je někdy umění. A já z pozice babičky myslím, že dneska bych byla ideální rodič. Tak jenom chci říct posluchačům, že vždycky děláme to nejlepší, co umíme, a ne, někdy to ještě neumíme, ale je to proces. Buďme na sebe laskaví a dejme si ten čas. A je prima, že vlastně se zúčastníte takovýchto setkání, protože je dobré získávat ty informace, zkoušet trénovat a nebát se chyby a zkoušet dál mít to úsilí, protože ty výsledky jsou. Krásně, Jaruško. Já vždycky ještě poslouchám, tak si říkám, bože, ten svět je krásný, že tě máme. Že se máme A, navzájem, to je o ano, tom, že se že to máme není navzájem, jediný určitě, člověk, to protože není, to je o tom, že se domluvíme, že spolupracujeme. určitě. I z mý vlastně terapeutické praxe přesně to, co jsi řekla, prostě vychází, dělejme tu práci,
Já už taky mám nějaký náhled, protože mám prostě ty děti už velký, náctiletý a vidím ten účinek a vidím to, že to za to úsilí vždycky stojí, i když se možná na té naší cestě zdá chvíli, že prostě něco nefunguje, pořád je to dokola, nevidíme světlo v tunelu, že jo. Takže pojďme rovnou na nějaký ty dotazy. Některé jsme tak jako skomponovali spolu, ale některé i vlastně jsem vzala od mých klientek, které třeba se i dozvěděly tu diagnózu čerstvě třeba u těch předškolních dětí. Takže pojďme na to, jestli k tomu nemáš tuhle tu chvíli ještě něco. No, nevím, jestli rovnou k diagnózám, protože vlastně si začala tam speciální potřeby. Možná si říct, co je toto speciální. Určitě. Děti ve svém v průběhu svého vývoje, ono je totiž rozdíl, jestli máme děti předškolního věku, děti mladšího školního věku, nebo potom děti pubertě nebo na střední škole, tak každé období má svá specifika. A teď jde o to, aby v jednotlivých období, když se objeví nějaké nesnáze, něco nejde a je to dlouhodobější, dítě vynakládá úsilí, snaží se, ale výsledky tomu neodpovídají. A v této fázi to dítě potřebuje mnohem větší naši podporu, pomoc a pokud to přetrvává delší dobu, nerozumíme tomu a neúspěchy převažují nad vynaloženými úsilím, tak je pak dobré vyhledat odbornou pomoc, abych byla konkrétní. Takže v předškolním věku, kdy se děti malují s radostí, nadšením, ale jsou děti, které se vyhýbají kreslebnému projevu. Prostě vezmou tušku, zahodí, začnou se u toho stekat. A pokud to trvá dlouho a dítě má nastoupit do školy a stále se vyhýbá kreslebnému prohlebu, kreslebnému vyjádření, tak je dobré se o tom poradit, domluvit se, protože obvykle to, co nám nejde, tomu se vyhýbáme. A je dobré se poradit s někým, kdo už ty zkušenosti má, takže nebojte se navštívit pedagogicko-psychologické poradny, kde se dá na to podívat, proč to dítě ho to nebaví, co je zatím. My totiž potřebujeme porozumět tím situacím, kdy to dítě opakovaně selhává, křičí, pláče, kdy najednou ono se snaží, dělá to nejlepší, co může, a ono to nedopadne. Ono třeba, když už je to dítě školní, tak ví, jak to písmenko má vypadat. Ale ta ruka ho neposlechne. Nebo když to vezmu na čtení, on vidí ta písmenka, ale pořád mu to nejde dohromady poskládat bez slova. Je to velmi namáhavé pro něj. Čtení slabik, písmenek, celého slova. A v této chvíli ty děti potřebují naši pomoc, protože pokud ty obtíže se čtením, ale to může být i s počítáním, když stále nám nejde přechod přes desítku a dítě páté třídě ještě počítá na prstek, tak to už něco může signalizovat a měli bychom opravdu vyhledat někoho, kdo nám s tím poradí, hlavně poradí dítěti a nám jako rodičům, jak s tím pracovat. Takže to speciální je v každém věkové etapě o něčem jiném a je dobré porozumět, co je zatím, abychom lépe porozuměli svým dětem a pomohli jim, a to, co je v dnešní době nesmírně důležité, pomohli jim překonávat překážky. Já učím děti i rodiče, situace má řešení, i když ji teď nevidíš. V těch oblastech, kdy se nám právě nedaří. Ale ono to nemusí být jenom čtení, psaní, počítání. Ono to můžou být i vztahové věci, kdy si děti mezi sebou, doma je to úžasné dítě, báječné dítě, školka nesignalizovala nějaké problémy a s nástupem do školy najednou se začnou stěžovat druzí rodiče na naše dítě, což pod nás bývá něco opravdu rána do srdce, jak si to mohou vymýšlet, ale ono je dobré se nad tím zamyslet, co se děje, co je to za situace, protože my to dítě doma vidíme v jiném konstelaci, v jiné situaci, než ho vidí paní učitelka, paní vychovatelka v družině, kde je najednou více dětí, je tam velký tlak z hlediska střídání situací, nároku na dítě a to dítě se může úplně chovat jinak, než ho vidíme my doma. A tady často je dobrá spolupráce, komunikace a není tam v tom pocitu ohrožení, že paní učitelka si stěžuje, je potřeba hledat, jak vy ho vidíte, paní učitelko, jak já to vidím doma, co a hledat to porozumění, proč to tak je, co je zatím. A z tvýho pohledu, ty tam potom chodíš vlastně do těch škol a Sedí. pozoruješ ty situace a rozebíráš to s těma pedagogama, že jo? To je ta tvoje náplň, takže ty vlastně v tom procesu pomáháš tomu pedagogovi a i rodiči teda? Ano. Nejdříve pedagogovi vlastně, když podívejme se teďka na to z pohledu pedagoga. Přidělám přípravu, chci nejvíce naučit, chci, aby děti hodně uměly. No jo, ale
ne všichni ti všechno umějí, tak to už dneska chápou, že někdo potřebuje více času, jiný způsob učení. No jo, ale on mi někdo tu výuku ruší. A pravidelně mi vyučí. Když jdu na oběd přes celou školu, tak dochází ke konfliktům. Někdy ta ruka bývá rychlejší než hlava. A pedagog se snaží, má na to nějaké nástroje, ale nic mu nefunguje. A v této chvíli je dobrý, když tam může přijít ještě někdo zvenčí a udělat takové cílené zaměření na to, proč to vzniká. Protože v rámci 30 dětí ten pedagog nemusí postřehnout ty situace, co tomu předcházelo. No a pak jsou děti, které jsou vidět u každého konfliktu. Ale ten pedagog nemá tu šanci, pokud to nemá asistenta, vidět, co ten konflikt vyvolal, co Z tomu toho nadhledu, předcházelo. viď? Taky nějaký Co... nadhled jakoby Ano, k tomu. ale ono zpravidla, když tam se kluci bijí nebo jsou potyčky mezi dětmi, tak tam je nějaký impuls, ale ne všichni, vždycky ten pedagog ten impuls zachytí a to pak teče někdy v uvozovkách krev, pot. Ty děti se potřebují naučit zvládání sociální dovednosti, potřebují se naučit komunikaci, zvládat emoce a to je proces. Super. Co vlastně řešíš, jako, nebo co obecně ty děti s ADHD nebo se speciálníma potřebama řeší nejčastěji? S čím se jako setkáváš úplně nejvíc? Tak je to, už při vstupu do školy mají děti umět zvládat částečně své emoce. A pojďme se zamyslet, co tam patří do toho. To znamená, že na situaci reagují adekvátně. To znamená, nereagují křičem, pláčem, nevynucují si. No a když se podíváme, jak děti zvládají prohru u Člověče nezlob se, která je takovým prvním trenažérem zvládání, když to není něco po mém, když já nevyhraju, tak to je taková ta první dovednost, co se děti učí. No ale oni, pokud tuto strategii křiku pláče, že chce teďka vyhrát, nemají dostatečně zažitou, dostatečně automatizovanou, tak přicházejí do školy a chtějí, aby všechno bylo podle nich, aby paní učitelka měla přestávky podle nich. Setkala jsem se i s dětmi, kteří řekli, já se nebudu učit psát, protože já mám svoje písmo. No a pak se nedomluví s někým ostatním. Jsou to výrazné osobnosti. Takže přijmout určitá pravidla, přijmout i a to, co je podstatné z hlediska sociální dovednosti u všech dětí, nejenom u dětí s ADHD, přijmout vedení, doprovázení. Pedagogos bylo vždy o doprovázení. I rodič je ten, kdo doprovází ve výchově. A ono to nejde přes nastavení hranice. A děti s ADHD, to je vlastně jenom odlišnost ve vývoji mozku. My tak rádi s kolegyní nemáme rádi to porucha, ale bereme to jako odlišnost ve vývoji mozku. To znamená, že tyto děti reagují mnohem, bych řekla, impulzivněji, protože impulzivita patří do jednoho projevu s ADHD, reagují jakoby z našeho pohledu neadekvátně. Oni se potřebují naučit zvládat tu situaci, že ne je ne, a jakmile oni narazí na hranici, která dává sice pocit bezpečí a jistoty, no tak reagují po svém a potřebují se naučit zvládat tu svoji emoci, svůj prožitek ve smyslu prosociálního. Emoce není špatná, já ji mohu projevit, ale dokážu s ní pracovat. A tomu je potřeba věnovat nácvik, nějaké úsilí, protože se to naučit dá vyrovnat se s neúspěchem. A prosím vás, a tady bych i pro babičky, tatínky, maminky, paní učitelky, prostě chyba je součástí výchovně vzdělávacího procesu, chyba je něco, co patří, je součást života a my se s ní potřebujeme naučit pracovat. A tady je důležité, jen to, co ty učíš v aha rodičovství, že my potřebujeme, co to s námi dělá. Když dítě jedná neadekvátně, když dělá chyby v tak banální věci, jako je 2 3 plus 3, anebo prostě Po písmenko, po 50., že třeba? 50. už jsem mu to říkala a on mi do očí mi Se teda mi směje. vysměje, tak to s náma cvičí a my se s tím potřebujeme všichni dospělí okolo naučit pracovat a zvládnout nejdříve své emoce, protože tak, jak my s tím pracujeme, my jsme prvními točí vzory pro to dítě, jak to dítě nás napodobuje, jak odezírá naše chování. Nefunguje to, co mentorujeme, přikazujeme, vysvětlujeme. Ty to moc krásně učíš v aha rodičovství. Ty tam máš ten procentuální, viď? Připomínám to, jak to tam máš. 20. Jo. Není to jenom páročiství, veď, je to prostě v celý mý práci, tohleto je úplně moje mantra, prostě pojďme jako nejdřív udělat něco se sebou, protože
Ať už to bereme tak, že prostě to nějak ten problém souvisí s naší minulostí nebo s nějakým jako traumatem nebo s čímkoliv, tak to nejdůležitější je, že já prostě potřebuji tomu dítěti pomoct a podpořit ho v té odlišnosti, v těch situacích, že jo, které jsou pro ně těžké. A když mi dítě řve a mě to vytáčí, tak já asi nebudu dobrou podporou, že? Když to nebudu zvládat sama. Takže pro mě to vždycky začíná prostě od toho, jako já si potřebuji srovnat tu odlišnost toho mýho dítěte. A to je vlastně asi pro ty rodiče, že jo, nejtěžší, to přijetí. Ano, a je to proces. Ono to vždycky je to přirozené, ať už nám jakékoliv odborné pracoviště sdělí nějakou nepříznou diagnózu, tak první naše reakce je odmítnutí. Ne, to není možný. Popření. Potom je ta reakce obviňování. Kdo za to může? Babička řekne, já bych toho fakt nasřezala a byl by klid. No, ono to nefunguje, že? A potom takže hledání viníků, kdo za to může. A teprve potom, když to jsou zákonité projevy, prosím vás, počítejte s tím, pokud rodičové okolo nechtějí přijmout, že to tak je, tak je to zákonité, potřebujeme se tím projít. A teprve pak může přijít nadechnutí a ten proces přijímání, ono to nejde hnedka. Protože my každý chceme mít to ideální, krásné dítě, když jsme si ho vypiplali a víme, jak je úžasný, ale ne vždycky reaguje tak, jak bychom si představovali. A to patří k životu. To je tak, že to není vždycky podle nás a že je potřeba přijmout i ty chvilky krásné, ale i ty chvilky. A ty děti potřebují právě to největší přijetí i v situacích, kdy si to podle našich očí nezaslouží, tam, když je ta silná emoce. A já se vrátím ke zvládání emocí. To znamená, že děti se potřebují naučit, že a to zopakuji, že ne vždycky se splní tak, jak oni to chtějí, nebude podle nich, ale že se umí i přizpůsobit dané situaci. A to je další kámen úrazu, zvláště když přijde sourozenec. Tak je ta situace úplně jiná a je dobré na to rodiče připravit. Vy máte krásnou knížku Sourozenci, víte, a rodičovství. Protože to umění zamíchá to kartami příchod sourozence a tam je další spoustu jiných věcí. A jednou velkou změnou je nástup do školy, potom přechod na druhý stupeň, ukončení základní školní docházky, přechod na střední školu. Takže každá ta vývojová etapa nese své uzlové body, na které je dobré být připraveny. A nejtěžším takovým probířským kamenem je dospívání. Takže tam to prověří naše rodičovské kvality a tam musíme hodně ubrat. A možná je to ten princip snížit své nároky, svoji dokonalost k potřebám dětí a naladit se na jejich možnosti, na to, co potřebují. A já teďka už mluvím o těch vyšších potřebách. Každé dítě potřebuje lásku. Přijímám takové, jaké je, a pocit bezpečí. A pocit bezpečí, to jsou ty hranice, kdy ví, že ano je ano a ne je ne. A pokud jednou něco slíbím a pak je to jinak, to dítě se v tom nevyzná. A dneska máme obrovský nárůst psychických obtíží u náctiletých a hlavně nejvíce jsou už, je to i statisticky zaznamenané různými výzkumy, že 13-leté dívky a více mají nejvíce obtíží psychických, ale my, ať už máme dítě v jakémkoliv věku, potřebujeme posilovat jeho odolnost na zátěž. Učit ho, že každá situace má řešení, dá se zvládnout a my to dokážeme za předpokladu, o kterých si Lindo mluvila, že dokážeme zachovat my ten klid. A je přirozené, že někdy máme emoce, to je součást života, ale když my zvládneme emoce sami, tak ukazujeme dětem, že se to dá zvládnout. Takže nemusíme emoce zavírat za dveře ani svoje, ani děti, ale ukázat těm dětem, jak se ty emoce dají zvládat. A u těch nejmenších, u předškoláků nebo u dětí s ADHD, to děláme prostřednictvím nejdříve obrázku. Ukazujeme jim obrázky, jsou na to konkrétní obrázky, třeba nakladatelství Pasparta. A jsou tam i karty emocí. Najdete dneska velké množství karty emocí, takže nejdříve pojmenováme přes obrázky emoci a pak máme to, co je dětem nejbližší, to je hra. Takže hru přes plyšáky a když někdo má rád dinosaury, tak přes dinosaury, někdo má rád auta. Jak je to, když auta na sebe narážejí? Jak se cítí to auto? Co potřebuje? A pomocí hraček dětem vysvětlujeme jednotlivé sociální situace, proč? A teď pro děti to potřebuje smysluplné, jasné, stručné, smysluplné.
ne dlouhé mentorování, ale přes to, co oni to můžou pochopit. A to je přes to hraní, když si dva plyšáci hrají, povídají, a když se začnou prát, jak jim u toho je, jak by to mělo být jinak, jak by to mohlo být jinak, jak by se s tom cítil. Jo, pojďme teďka se, protože ty spousta otázek je vlastně jako vždycky, co mám dělat jako konkrétně, že? Prostě, co mám dělat, když prostě to moje dítě třeba uhodí někoho, nebo prostě uhodí i mě třeba, Jo, třeba jo. mimoděk, že jo, ty děti jsou prostě takhle, že jako nevnímají, Ano, jsou ano. rychlí, jsou prostě roztěkaný. Jejich u dětí s ADHD ta ruka bývá rychlejší, ale Ano. ono určitý neklid je v průběhu vývoje dětí charakteristický jak předškolním věku, batulacím věku, a jde o to, tu míru rychlosti, hyperaktivity nějakým způsobem stimulovat a pracovat s ní. A jestliže dítě, a já to vidím třeba u malých 3 letých dětí, plásne babičku a rodina to poví, to je veselé, to je vtipné. Prostě vás je potřeba jednoznačně od počátku, když dítě bouchne a bere to jako hru, mu říct bráška, hračka, babička, maminka se nebije. Jo, to dítě to nerozumí, to dítě se to učí od malinka. A my potřebujeme jasně říct, co je přijatelné chování a co už není přijatelné chování. A to není přijatelné je ubližovat někomu. A u těch malých dětí to ta ruka, noha bývá rychlá, tak oni se to učí. A my jim to pojmenujeme, jasně řekneme ne. A pak v situaci, kdy to dítě je klidné, tak prostřednictvím třeba krásných emušák je. A jeho mouchy, emušák je žabák, má mouchy různé emoce, jsou to příběhy a tam na čtení příběhu je to jeden z inspirujících vždycky příběhy táhnou ve všech věkových kategoriích a jsou velmi poučné. Takže čteme s dětmi, kdy není v emoci, protože jakmile se dostane do emoce, tak tam je potřeba tak to, co učíš ty v rodičovství, sklidnit sebe, přijmout To už situaci. hoří, že jo? To už se jako špatně Ano. dělá, ale dá se. Ano. Ale je to s tím, že ty děti prostě to budou opakovat, budou to zkoušet, ale stále, když pokud my vydržíme, tak oni se to jednoho dne naučí. A já No, chci já se říct, nadechuju, protože ano. vždycky se vlastně popisovala, že prostě konkrétně jako zastavujeme to dítě v těch situacích, nacvičujeme to hodně jako rodičům říkám, že my vlastně si myslíme, že když to jednou jako jim řekneme, jak to má být, takže ty děti prostě to budou dělat a ono to takhle samozřejmě nefunguje a u těch dětí se speciálními potřebami předpokládám, že jako ještě méně, často takhle jednoduše. Takže je potřeba nácvik, jako vyloženě nácvik. Děkuji moc. Tam je opravdu cílený nácvik. A je ideální, když už je to dítě ve školce nebo ve školce, aby to dítě slyšelo stejná slova od paní učitelky, doma od nás rodičů, od babičky. Pokud se nám to podaří babičce vysvětlit. Ideální, Ano. To znamená, že? stop ne, tohleto se takhle ne, ale ukázat tu cestu, jak ano. Jo, jestliže to je u toho bytí, nebo i slovo dokáže ublížit, takže takhle se s bráškou nemluví, ani s maminkou se hrubě nemluví, na babičku se nekřičí, ale dá se to udělat tak a tak. A prosím vás, počítejte s tím, že přirozenou reakcí je odpor a vztek. Pro přirozenou reakci, jestliže dáme hranici, a teďka záleží, jakým způsobem, jestli to dokážeme vždycky dát v klidu, bez emoce, A ale přirozenou pevně, a pevně, že pevně. jo, Tak. A zároveň. to já musím říct, že je opravdu i často, když takhle mám mladé kolegyně a oni přijdou o nějakou radu, zkušenost, já říkám, a jak jsi v té situaci ty vnitřně jistá? A Přesně. tady ještě jeden důležitý moment, že řekneme, nedělej to. Tak to A dítě celá naše odez. fyziologie říká úplně něco jiného, že jo. Ano, a tam já učím rodiče často, aby jejich neverbální komunikace byla jasná a srozumitelná. Když je ne, tak já to ne. Jasně celým svým tělem a to dítě to ze mě cítí. A to je to, co se řada rodičů potřebuje naučit, aby to bylo v souladu to, co říkám, cítím, myslím a jednám podle toho. Ono se to snadno řekne, ale Jistě někdy tak. je to těžké se to naučit. Takže se to trénujeme, učíme si, zkoušíme si to a ono už často, když se to stane, že vybuchnu a reaguji nepřiměřeně a ten první krok je to, že si to uvědomím. Aha, teď jsem to nezvládla. A to je ten dobrý začátek. Uvědomit si to, že tohle to nebylo ideální, protože příště už o kousíček třeba dřív zastavím, než začnu křičet. Nadechnu se, nádech, výdech, sklidním sebe a pak dám dítěti jasnou, stručnou hranici. Proč o tom tak dlouho mluvím o těch hranicích?
Jednak mám zkušenosti ze svého bohatého praktického života i z rodiny, ale já se teďka v praxi setkávám s dětmi a nebude to obecné pravidlo. Ale rodiče z nevýchovy, když u dětí, které mají speciálně vzdělávací potřeby, to znamená, že jsou impulzivní, dráždivější, jejich reakce jsou rychlejší, oni totiž jednají bez rozmyšlení teď a tady. A tyto děti potřebují o to jasnější stanovování hranic, bezpečných, laskavých hranic. A když to nemají, tak potom tyto děti poslouchají jenom sami sebe, což z začátku může vypadat jako výhoda, ale jakmile se dostanou do kolektivu školky, a když je ve školce málo děti, se to nemusí projevit, někdy se to projeví až při nástupu do školního většího kolektivu, kde je 20-30 dětí, a to dítě, když je zvyklé poslouchat jenom sama sebe, tak v tu chvíli paní učitelka má výchovné problémy, které se učí zvládat, nebo snaží se je zvládat, a ty děti tomu nerozumí. Vrstevníci tomu nerozumí, protože většina dětí ve třídě má zvládnuté sociální dovednosti, to znamená, umí spolupracovat, dokážou vyčkat, vyrovnají se s neúspěchem, nereagují křikem, unesou okamžité odložení svého přání, to znamená, že nejdou se hned vyčurat, když se chtějí vyčurat, nejdou se hned napít, když se chtějí napít. A tyto děti, které to neumějí, které poslouchali jenom sami sebe, jsou nesrozumitelné pro své vrstevníky a dostávají se s nima často do interakcí, kdy dostávají zpětnou vazbu. Ty jsi divnej, co to děláš? Nekřič na mě. Děti jim nerozumí, začnou se jim vyhýbat a v druhém kole, pokud se to nepodaří zastavit nebo zachytit, tak začnou útočit a dávat zpětnou vazbu stejně nepřijatelně jako to dítě. Všechny děti se to učí. A rodič má pocit, že ostatní útočí na mé dítě, ale oni ho provokují, protože to vidí přesto své dítě, že ty druzí mu ubližují. Ale když je konflikt, tak na to potřebují vždycky dva. A to je to, co se to dítě potřebuje naučit, co ho provokuje u těch druhých. Většinou bývá to, s čím on provokuje té druhé, což je taková formulace pro dospělé. Ale my potřebujeme děti naučit ty. Většinou popíšu konkrétní situaci, aby to bylo srozumitelné. Určitě, určitě. Jak teďka zrovna z přestávky minulého týdne. Děvčata si hrála o přestávkách, tleskali si a bylo jim spolu, říkali si tomu říkačky a chlapec, který je pozoroval, si chtěl taky s nima hrát. Takže přišel mezi ně a jak to udělal? Bez sociální dovednosti vrazil mezi ně a chtěl si takhle. Na holky ho odmítli. Byli úžasně dobře vedení, prostě třídou se pracovalo, protože nezačali křičet, nezačali panikařka. Tak jenom mu řekli, nech toho, běž si dělat svý. Ale nejvždycky se to podaří. Když přijde takhle mezi kluci, který si hraje s autíčky a chci se s ním připojit se svým autíčkem, ale udělá to způsobem násilným, nepřijatelným pro ty děti, no tak ty kluci jdou samozřejmě už to, co je přirozené pro kluky. Mohou jít do agresivity, protože agresivita je to, co nám přísluší, pravěku nám pomáhala přežít, ale my ve školním prostředí se trošku bojíme, nebo se jí bojíme doma. Ale je to přirozené, to je ta naše rychlá přirozená reakce. Souvisí to s naším limbickým způsobem fungování mozku, že prostě se ta reakce agrese, útok, útěk a nebo zmrznutí. A ty děti reagují přirozeně. A rodiče se často domnívají, že ty druzí za to můžou. Tak ne, my se potřebujeme naučit, co já sama za sebe můžu pro své dítě udělat, aby k těmhle tam situacím nedocházelo. A tam právě běžné dítěti, co stačí jednou, dvakrát, a pak se to trénuje v sociálních situacích, a dítě s ADHD nebo děti se speciálně vzdělávacími potřebami, nemusí to být jenom ADHD, se to učí dlouhodoběji. A někdy se to učí celý první stupeň. A pokud. Jo, takže ty výsledky jsou. Pro mě je výsledek to, když ta ruka bývá rychlejší u těchto dětí, když ta ruka se zastaví u hlavy a už nedopadne. Tak to je úspěch, hurá! Postupně začneme tu ruku dávat dolů. A pak budeme pracovat se slovníkem. A protože jezdím s dětmi na tábory, tak já vidím, jaký to má výsledek, jak ty děti, když zažijí, no tak stalo se to, dobře, a jak to uděláš teďka jinak? Tohle není v pořádku. A teď jak to uděláš jinak? Co jsi potřeboval? To znamená, chtěl jsi s nima hrát? Uvedu příklad z praxe. Jsme s dětmi, jdeme do lesa a najednou vidím, jak můj svěřenec má v ruce klacek a tím klackem praští někoho před sebou, tak asi metr dopředu na rameno. Ten postižený se řekne, auto bolí, co to děláš? Tak já to stopnu, řeknu, Mišo, co jsi potřeboval? No já se, a teďka z pohledu dětí to vždycky logiku má, ale my nemusíme vždycky rozumět. Tak já říkám, Mišo, co jsi potřeboval? Co se děje? No já jsem chtěl mu říct, ať na mě počká, že si s ním chci povídat po cestě.
Říkám, no ale Pepiko, co to s tebou udělal? To bolí, teď si mě praštil, chci tomu zlomit. Takže to stopnu, pojmenujeme, co potřeboval a jak to udělá jinak. Ještě pokud se to týká dalšího, on jak se cítil, co, jak by to šlo udělat jinak. Uděláme bezprostředně nácvik, že když si chce s někým povídat, tak sice nápad to byl rychlý, prodloužit si tu ruku, ale není to efektivní. Takhle se s tím nedorozumí. Takže Krásný. po takovýchhle krůčkách vlastně co? Jo. To znamená, když to zhrnu, Jaruško, tak strašně moc záleží na tom, aby jsme měli trpělivost, aby jsme sami zvládali, vůbec jako přijali, že to takhle má to dítě a že je to moje dítě a že takhle to prostě bude v naší rodině, že se budeme učit postupně a možná jako to bude od nás chtít mnohem víc energie nebo pozornosti. A taky i z toho rozhovoru vlastně, co jsi říkala, mi plyne, že vlastně tyhle ty děti nás absolutně dostávají do té síly, do té trpělivosti, nutějí nás jít úplně na dřeň, prostě co jsme schopní, že jo, kolikrát. Protože já to slyším od těch klientek, že jo, to není to moje zkušenost, ale prostě slyším to. A samozřejmě i prostě děti i bez nějakých speciálních potřeb, prostě to tak často jako vnímáme, že to je náročný, když chceme jít tou cestou toho respektu, té empatie a těch hranic. Ještě něco, co by si k tomu dodala, protože tohle je asi úplně to nejdůležitější, že jo? Hezky jsi to shrnula, ale ještě ono to je, co se stává třeba pedagogům nebo lidi, kteří jsou z našeho oboru, ať už jsou to terapeuti, my to zvládáme u druhých. Tam máme tu trpělivost, tam máme, ale jakmile se to týká nás, našich dětí, kde jsme emočně, citově závislí, my to jsme dělali na schvál. Jo? Tam je to pro nás nejtěžší, kdy opravdu nám na tom hodně závislí, záleží. Záleží. Kdy nám na tom hodně záleží a kdy ještě tam jedno úskalí, když jsme třeba úzkostné maminky, kdy máme obavy, kdy máme strach, aby z toho dítě, co z něj vyroste, no vyroste z něj úplně prima kluka, holka, ale jde o to zpracovat si ty vnitřní strachy, obavy, přesvědčení, protože dneska už existují pedagogové, kteří jsou informovaní a samozřejmě i pedagogové, kteří se to učí, to tak je, ale dá se to zvládnout. Já to nevidím jako handicap, to může být i dar. A ten dar jde o to objevit. Každé plus má své mínus. A dá se s tím pracovat, ale já si potřebuji zpracovat vnitřně, co já si o tom myslím, čeho já se bojím. Protože tak je, ale já to nezměním, ale já můžu pro to něco udělat, aby nám všem v tom bylo dobře. A život je tak úžasný, že přináší pestré chvíle a To chvíle náročné. rozhodně, rodičovství A rozhodně. tak, a my můžeme spolu se svými dětmi růst a vlastně i ty nejtěžší chvíle, když si uvědomím, tak vlastně, když jsme je zvládli, tak nás posílili, ukázali nám, kudy ta cesta vede. A když se taky něco nepovedlo, tak se člověk mohl zamyslet, co udělá příště jinak. To tak jako je. Super. Já bych ještě vlastně vůbec jenom připomenu, kdo nás sledujete. Můžete samozřejmě psát do komentářů vaše dotazy. My to budeme pasovat zase na to. Určitě ráda Jaruška odpoví. Takže pište, pište, já to tady budu nějak monitorovat postupně. Jaruško, já bych ještě chtěla, tady jedna z těch otázek je vlastně jaký typ školy a přístupu vlastně v tom systému je pro tyhle děti nejlepší? No, to není úplně jednoduchá odpověď. Vždycky to záleží. Jsou i státní školy a já je mám v péči, kde si umí se všemi dětmi ze své spádové oblasti poradit. To znamená, že tam mají speciálního pedagoga, mají tam psychologa, mají třeba tandemovou výuku. A to jsou ty školy, kde se těmto dětem daří, protože se o dětech přemýšlí. A tam je pak důležité, když už ta diagnoza nějaká padne pro pedagogy, aby tomu porozuměli, protože ta diagnoza je pro ně na vodítko, jak přistupovat k dítětem. Takže bych se vůbec nebála nějaké diagnozy, protože řada rodičů radši do poradny nepůjde. No, já jako zkušený pedagog, já nepotřebuji ty diagnózu vidět, ale potřebuji vidět, porozumět tomu dítěti. A někdy ta diagnóza dává nástroj pro toho pedagoga, aby s dítětem viděl, jak má pracovat.
Takže jsou státní školy, které mají menší počet dětí, opravdu je tam více lidí ve třídě, ať už je to formou asistenta nebo tandemové výuky. A mají tam školské poradenské pracoviště, to znamená, že tam je ten speciální pedagog, psycholog a společně se radí. Já jenom chci říct, z hlediska systému, pedagogicko-psychologická poradna má na starosti své školy na obvodě. Jiná situace je v Praze, jiná situace je mimo Prahu, protože v Praze poměrně často se nám daří do té školy jednoměsíčně chodit. Ty děti, které máme, tak tam projednáváme, co jsme během vyšetření zjistili. Ptáme se pedagogů, jak umějí, nebo radíme jim, jaké metody, jakou formou pracovat s dítětem. Takže to dítě, než přinese zprávu o to rodič, nebo ta zpráva se posílá, když je rodič se i z ní seznámen, co odsouhlasen, tak ta škola dostává zprávu a měla by s ním umět pracovat. Samozřejmě těžší situace je, když jsou velké školy, ale jsou i na obvodě u nás, já pracuji na jedenáctce, jsou i velké školy, kde mají třeba dva zástupce, mají tam metodika prevence. Prostě je to o tom vedení školy, podmínek, která ta škola vytváří. No na každé škole najdeme nadšené, úžasné pedagogy, ale také pedagogy unavené. To tak Přesně tak. je. Takže je to vždycky o té komunikaci, o tom, jak se já dokážu domluvit. A pokud já jdu do školy s právníkem, aby to za mnou vykomunikoval, tak ta domluva už je těžší. A pokud tam jdu jako ten rodič, který jde bojovat a bránit své dítě, tak ta taky těžší. Takže vždycky hledat společnou řeč a já musím říct, že ty školy se mění, ale vždycky je to o tom konkrétním vedení, o konkrétních lidech. Až u nás školství stálo, stojí a bude stát na konkrétních lidech. Takže jde o tom, u koho to dítě je v té, jsou pedagogové mateřského typu, které to s těmi dětmi umí a to dítě tam nemá takový problémy, komunikuje s rodiči. Tam je potřeba mít komunikační sešit, co se dařilo, na čem je potřeba pracovat. A pak jsou tam konkrétní nástroje na nácvik sebekorekce. To znamená, každé dítě potřebuje na něčem pracovat. Někdo vykřikuje, někdo vybíhá z lavice, někdo vydává zvuky a to může rušit, takže dá se to zvládnout, jsou na to různé nástroje. Takže jde o to domluvit se. On to nemusí být jednoduchý. Proto na No, každé určitě. škole, proto je dobrý, když na škola má speciálního pedagoga, psychologa a to jsou naši spojenci, kteří nám mohou na té škole pomoct vykomunikovat situaci a potřeby dítěte. Já si pamatuju, Jarušku, jak jsme teďka někdy na podzim vlastně dělali seminář pro pedagogy a jak tam už vlastně bych řekla jako rok od roku jsou úžasnější a úžasnější pedagogové, kteří sami už říkají, co vlastně dělají a to mě vždycky naplní tak jako obrovskou jako naději a radostí a vděčností vlastně, protože to určitě není jednoduchá profese a v této době a za těch podmínek, které jako mají. Ale vlastně jedna, si pamatuju, jedna paní učitelka říkala, že vlastně s tím dítětem jako fakt se jí vyplatilo pracovat, že jo, individuálně. Dávat si spolu signály má domluvený, když chce něco říct, když chce něco vykřiknout, když chce něco udělat jinak, než jo, prostě a krásně jim to funguje. To si jako pamatuju, že to bylo moc hezký. Takže ano, jsou tady určitě možnosti, že a mění se to asi jako čím dál víc, jak i my všichni vlastně do toho vstupujeme, do té vlastně celé problematiky, že, která není jednoduchá a učíme se vlastně skrz ty děti. Tak já jenom Já kouknu, jenom jestli chci říct, že tady... někdy je potřeba i hledat. Jo, že někdy je potřeba hledat, když to Určitě. nejde tady, tak je dobré prostě se podívat někde jinde a poradit. Vždycky se dá najít někdo, kdo mi porozumí a dokáže tu situaci. Nenechte se odradit, pokud takového člověka hnedka nemáte. A já jenom chci říct, že vlastně vzděláváme s kolegy toto téma mezi pedagogy a 11.3. mám konkrétně já setkání přes Člověka v tísni, program Varianty, seminář pro pedagogy, asistenty, chodí tam i učitelé. A 30. máme webinář zase přes Člověka v tísni, program Varianty s kolegyní Dobijášovou, chodí tam hodně asistenti, pedagogové, ale i rodiče. Ten webinář je krátký, ale odpovídáme tam na otázky rodičů, pokaždý ten webinář je trošku jinak laděný, ale nevím, ještě téma nemáme, jak bude teďka toho 30. To jsme se ještě nedomluvili na konkrétním tématu, protože to je opravdu mezioborové téma, široké téma, takže se dá k němu dlouhodobě vracet, ale určitě ty výsledky jsou, pokud se nám podaří se domluvit navzájem.
To opakuji, ale já to říkám ze své praxe, protože to ADHD je dědičné a já mám možnost u svých vnoučat vidět ty Já výsledky. jsem se tě zrovna chtěla zeptat vlastně, co ti přijde z pohledu toho, že vlastně ty víš, jaký to je, mít tuhletu odlišnost. Co vlastně pro tebe je to nejcennější, nebo co bylo pro tebe to nejcennější, abys to zvládala? Vůbec i třeba, že v tom dospělém věku a tak dále, nevím přesně, jak to, jako, jaká byla tvoje cesta v tomhle tom, ale kdybys měla říct jako jednu věc, co je to nejdůležitější? Já si myslím, že to je to přijetí těch nejbližších, toho taková, jaká jsem, protože opravdu já jsem byla zlobivé dítě. A já jsem to přijetí našla třeba v dětské skupině bakaláři, kde jsme chodili, dělali archeologické výzkumy a tam jsem to přijetí zažila. A neznamená, že tyto děti mají vždycky problémy s vrstevníky. Někteří jsou velmi extrovertní, a takže to přijetí od pubertě od vrstevníků je nesmírně důležité, ale přijetí ty takzvané autority je nesmírně důležité. A tou přirozenou první autoritou jsou rodiče. Ty děti potřebují zažít pocit bezpečí, jistoty, porozumění. Aspoň jednoho rodičů nebo jednoho z prarodičů, aby někdo pochopil, že to máme jinak. My jednáme rychleji, než přemýšlíme. A dítě, jdeme na vycházku, dítě vidí tatínka na druhé straně ulice a říká, je tatínek a běží do té ulice. A měla jsem chlapce, stali jsme na tramvaji, jeli jsme společně do školy a dítěti spadla hračka do kolejiště a to, že jede tramvaj, vůbec nevnímala. Já jsem ho naštěstí chytla za tu tašku, vytáhla jsem ho ven, protože ty děti nedomýšlí důsledky svého jednání. Jednají teď a tam bezprostředně. Co by za to myslit si dali, žijí v přítomném okamžiku, ale přináším to i vlastně četné nedorozumění a konflikty. A dá se s tím naučit žít, dá se s tím naučit pracovat. Není s náma nuda, s náma je docela No, to rozhodně. legrace. A vlastně to znamená, když tohle to přesně, co jsi říkala, ty momenty, to znamená pak si s tím dítětem sednout, vysvětlit mu to a nacvičit, co, jo, nebo co se v tomhle tom, protože to je takový úplně mimoděk, že jo, to nadšení, to prostě, máš nějaký jako tip, nebo prostě jak to vlastně Ano. děláš, nebo co Tak, tobě i pomohlo tak třeba? jak, jak to říkáš, já jsem měla dlouhodobý proces, takže spíš uvedu, jak u těch dětí, že prostě vezmu toho chlapce, vytáhnu z kolejiště, pojede tramvaj, tak počkám, až se sklidní, nadechne se, prodýchne Prodýcháme a ono nevnímá tu tramvaj. Tak jasně mu řeknu, takhle ne, ať se stane cokoliv, tak prostě nemůžeš. A co se stalo, já potřebuji, aby to dítě se sklidnilo, aby získalo odstup od té situace a pak to s ním můžu probrat. To znamená, co spotřebovalo, jak to uděláš jinak a jak to nebude dělat příště. Teď jsme se lekli oba dva strašně, Teď jsme já se mnohem báli. víc. Dýcháme spolu, všechno je OK, všechno dobře dopadlo a co můžeme dělat, že jo? A jak to uděláme příště jinak, když se taková situace může opakovat. Jo. Já ti děkuji za to shrnutí, protože jak mám, asi jste si mohli všimnout, mám rozběhavé myšlení. Já Takže jsem zrovna teď ještě na to chtěla navázat ještě, Jaroško, protože vlastně i ta naše spolupráce je přesně to a chci to, na to poukazovat vlastně, že s těma různýma našima talentama, že každý jsme v něčem, jakoby máme ty silné, slabé stránky, že to je prostě vlastně ono, že jo? Že to je ta odlišnost. A teď, jak vlastně to použijeme v tom životě, jak si doplníme ty věci těma ostatníma třeba, protože ta naše spolupráce, to je prostě klasika, že já jsem strašně jako v řádu a prostě musí to strukturovaná. být tak, jak jsme řekli a prostě já držím tu hranici vlastně toho a vlastně je to pro mě přirozený. Ale pak, když se něco děje, tak ty zase dokážeš prostě jako spatra, jo, spontánně něco, prostě z lehkostí všechno vzít. Prostě, když se něco nedaří, že jo, jsme prostě 2 hodiny v zácpě, jedeme na přednášku, že jo, já šílim a ty se modlíš a jsi v pohodě, jo, prostě. Takže chci tím říct, že ta spolupráce vlastně na obou stranách to chce jako velký pochopení a vlastně už vědět, prostě, když vím, že prostě takhle to máš, tak jdu naproti tomu, že jo. Prostě dám ti tu podporu a ty mě taky. Takže to vlastně jako krásně i v tom vlastně životě, takhle, kdy to máme takhle Já chci spolu. říct, že to je i typické pro náš tábor, protože přicházejí děti, se kterými my snažíme se
brát děti na tábor, se kterými dlouhodobě pracujeme, protože je to velký rozdíl, že už jsou v posunu v určitých sociálních dovednostech, že se rychleji ty konflikty vyřeší, ale mezi dospělými. Pro mě je to práce i s dospělými, kdy nejenom ty děti spouští knoflíky mladým vedoucím, ale zároveň brát se navzájem, takový, jaký jsme. Já nejsem schopná dělat účetnictví, tabulky, přehledy. Jasně. To je pro mě teda utrpení, ale vím, že to někdo umí v naší skupině, takže já jsem ráda, že to někdo udělá. A zároveň, když je potřeba vyřešit konflikt, tak jako si sedneme, podíváme se na to a každý máme svoji nezastupitelnou roli a navzájem se dobře doplňujeme. Jsme jeden tým, nikdy to zaskřípe, protože jsme opravdu velmi odlišní. A co je důležité, že se domluvíme ve prospěch řešení situace. Proto já miluji tyhle ty výjezdy, že to je takový dynamický, pestrý a nesmírně Živý. obohacující. A to je přesně to, že ty dokážeš pak reagovat na ty děti, protože prostě to máš v tom naturelu, že jo? A jen tak něco tě asi úplně jako nerozhází, no máš pochopení, já to aspoň z tebe tak jako cítím a trošku tě znám, že jo? Ale přesně, no, prostě je to o těch emocích, že jo? Vyříkat si to, pochopit se navzájem, zajímat se o to, co cítíme, každý, jak to máme vlastně ten náš náhled, zastavit se v tom, že jo? A říct si, jak příště, jak jinak, že jo. A pracovat prostě každý jako pak individuálně, samozřejmě my jako dospělí prostě potřebujeme dělat tu práci, kde tam prostě se spouštějí ty tlačítka. Super, tak nevidím tady žádné dotazy, tak asi vím, nejsou zatím. Já chci říct, že pro mě to je takhle těžký, že nevidím, pro koho mluvím a Jo, nevidím tu ale já ještě odezvu. tady kouknu, co tady mám všechno. Jaruško, jedna z věcí, co i mě třeba zajímá, je vlastně, co medikace? Tak to je velké téma, medikace. Česká populace je v tomhle v tom směru, já bych řekla, velmi zdráhavá. Ty směry a linie se oddělují. Já řeknu, jak to mám já. Já to mám tak, že upřednostňuji přírodní léčbu, přírodní produkty na podporu mozku. A v situacích, kdy nastupuje deprese, sebepoškozování, to už je nějaký psychický stav a ADHD se někdy může pojít takzvanými komorbiditami. Tam už je na místě medikace. A tu medikaci dává lékař. Je to plně v rukou lékaře, odborníků. A třeba uvedu příklad z Francie, kde výskyt ADHD se uvádí 2 až 3%. Proč tak málo oproti jiným zemím, kde se uvádí od 8% do 15%? Prostě je to různé, protože se to odvíjí od různých vlastně institucí, které diagnostikují. To ADHD je nástroj psychiatrů, vychází to z jejich manuálů psychiatrických amerických psychiatrů, tohle DSM-5, a tamto ADHD je přesně definováno. Impulzivita, nepozornost, soustředění, je to přesně popsané, jsou tam nástroje, kterými se to diagnostikuje. No a psychiatr je jeho první nástrojem léčby, často bývá ta medikace. To tak je. Nicméně já mám řadu kurzů výcviku a setkala jsem se tam s různými psychiatry a byli velmi upřímně otevření a říkali třeba, že kdyby znali ty terapeutické nástroje, tak nebudou dávat tu medikaci, ale tam u těch dětí, kde opravdu už to dítě poškozuje sebe nebo je to traumatizující, u těch depresí je potřeba změnit chemii v mozku, tak tam je to na místě. Samozřejmě jsou známy postupy, ale to by opravdu vyžadovalo velké úsilí. Jako terapeutka ví, že jsou na to nástroje terapeutické u dospělých, ale je to více, bych řekla, úrovňový, takže nechala bych to na těch lékaři, aby to zvážili, posoudili u depresivních stavů. Jasně, už jsem to zmínila. A jde o to, že máme řadu rodičů, kteří chtějí, tak jako když dáme auto do opravny, tak nám ho opravte. Pane doktore, opravte nám to dítě, dejte nám kouzelnou pilulku a ono to nefunguje. Není samospasitelných nástrojů a metod u dětí, u konkrétně u toho ADHD je to více úrovňové, takže terapie, zažití úspěchu v volnočasových aktivitách, práce s rodičem, práce s dítětem, komunikace se školou. Je to prostě pestrá mozaika různých typů možností a ty výsledky jsou, pokud opravdu
dokážeme ušetřit to, co jsem o čem jsem mluvila. Takže ta cesta je možná bez medikace. A já chci říct, že v našich řadách, mé generaci, mnoha autorů, co píšeme o ADHD, ať už je to kolegyně Žáčková, Jucovičová, Michalová, my to ADHD velmi dobře známe, protože to vidíme u sebe, u svých dětí, a proto o tom publikujeme, píšeme, přednášíme o tom. A my jsme generace, která nebyla medikována. Když se podíváte na nakladatelství Rábe, my jsme dělali asi 3 konference a tam byly rozhovorů mých vrstevníků, kolegů, jejich děti o medikaci, jak oni to mali, že my, naše generace to zvládla bez medikace, ale nebyl tam ten tlak doby, měli jsme to možná o něco jednodušší, ale zvládli jsme to u nás i u našich dětí. Takže je to o tom, kolik A času ta jsme konference, cestou. Jarušku, je někde k Je to na dispozici YouTube, veřejně? je to na Tak YouTube, vydáme do komentářích. Simona Weiss měla taky příspěvek. Jo, Mluví tam jasně, neurolog, jasně. mluví tam psychiatr, mluví tam psycholog, takže je to do dneška ke Jo, stáhnutí. super, tam jsem A byla. Nebo nebyla, nevím, někde no. jsem tam byla taky. Takže prosím vás, tu medikaci, já můžu poslat to, co mám od kolegyně Jucovičové, kde jsou vlastně vyjádření ve 3 různých institucí, co se týká medikace. U nás je to tak, že o tom pak rozhoduje rodič. Samozřejmě každá medikace má vedlejší účinky. A já jenom jsem chtěla říct, že vlastně je to o tom, kolik času, energie já jsem ochotná věnovat svému dítěti, nebo jestli chci mít rychlou léčbu. To neznamená, že nejsem úplně proti, nebo někdy ten lék dokáže dítě zklidnit tak, že je schopno vnímat. A Že učit se vlastně, že jo. učit se, jo, ale opravdu to je na tom lékaři, aby to posoudil, kdy nasadit, kdy ne. A já ještě jsem chtěla říct, že vlastně jsem spolupracovala za svoji praxi třeba s lékaři, které dávali jako první lék homeopatii a měli s ním dobré zkušenosti. Možná teď někteří posluchači, jak slyší slovo homeopatie, tak se jim ježí všechny vlasy na hlavě. Nicméně tyto psychiatři jsou nebo byli lékaři, vystudovali medicínu, takže věřím jejich zdravý úsudek. A oni mi říkali, že vidějí opravdu sklidnění toho dítěte. Ono, ať už tomu věříme nebo nevěříme, ten placebo efekt je velký, nelze ho podceňovat, takže jedno na jakémkoliv principu, ale prostě se to ukázalo jakoby funkční. Takže je to u nás je to na zodpovědnosti rodičů, jestli se rozhodnou proti medikaci, nebo, ale když už se rozhodnu pro medikaci, to chci říct, tak ji pak dávejme. Protože jsem se setkala s rodiči, kteří medikaci dali, nedali, a to je to nejhorší, co může být, když je prostě jednou dám, jednou nedám. Třeba Ritalin se vysazuje na víkend, vysazuje se na prázdniny, tam je to v pořádku, ale to je v předpisu toho léku. Ale jestliže mám jiný typ léku a začnu dávat podle nálady, nebo jsem zapomněla, zapomenu, tak to je to pro to dítě nejtěžší, co může být, protože ono ho to úplně rozhází. A pokud se rozhodnu pro medikaci, je to v pořádku, není to špatně, ale je potřeba ji brát podle toho, jak mi lékař doporučil. A počítejme s tím, když dáváme medikaci, že to mění zpočátku měsíc, než to nastartuje, než to bere, a to dítě se může měnit, může být náladovější, může být dráždivější, to k tomu prostě patří, i s tím je potřeba počítat. Super, děkuju. Jaruško, Markéta píše, jakou literaturu nebo publikace byste prosím doporučila? Ty to tady máš připravený, že jo? Tak my to všechno dáme do komentářů, pokusíme se, aby to aspoň trošku bylo vidět. Super, není. Jo, my to asi dáme do těch, když tak to možná Jaruško jenom přečti a my to dáme všechno ty Jo. odkazy do komentářů, Já ten už jsem tady seznam. kolegyni jmenovala Žáčková, Jucovičová, a oni napsali, mají nakladatelství D plus H, jestli to může dát D plus H, a tam máte metody práce s dětmi s ADHD. Jedna je určená pro rodiče a jedna útlá publikace je určená pro pedagogy, vychovatele. A já ji mám ráda, tyto knížky. Za prvé jsou útlé, krátké a hlavně já autorky znám, vycházejí z českých tradic, z české kultury, ze znalosti českého školství, sami viděli ADHD a jejich děti studují vysoké škole, už mají vlastně, jsou hotovi, vystudovali vysoké školy, zvládli to bez medikace, takže já tyto publikace mám ráda. Řada existuje i publikací ze zahraničí, mají tam úskalí v tom, že
ty publikace zahraničí se nedá úplně všechno použít pro naši českou kulturu. Jsou tam odlišnosti a je potřeba vědět, ale myslím si, že tohoto je dobrý take, je řada, 44 aktivit pro děti s ADHD. které jsou dobré v tom, že tady jsou konkrétní práce s tabulkami, seberegulací, izometrická cvičení. A akorát v této publikaci těm dětem říkají, že mají ADHD. My dětem teda nepojmenováváme diagnostiku, ale říkáme, že jsou rychlí, hyperaktivní, ale zbytečně nezakládáme na tom jejich existenci. Jo? Prostě teďka si byl impulzivní. My máme na to v naší rodině úsloví patříš do rodiny. A moc hezké bylo, když jsem něco ztratila, tak můj vnuk ke mně přišel, obejmul mě a řekl, babi, patří do rodiny. Krásný. Ano, to je nádherný. No, Jak ona protože vlastně to... komunikovat s dítětem, Jaruško, právě, jako třeba i s malýma dětma, jo? Ty už to teda řekla asi, ale ještě něco k tomu máš, jako co vlastně, Jo, jak vlastně ano. komunikovat o tom, že to mají jinak. Jak komunikovat? Já ještě jenom k té komunikaci obecně. Málo znamená více. To znamená ne dlouhé projevy, mentorování, poučování, jasně, krátce, srozumitelně. U předškolních dětí přes plyšáky a pojmenovávat krátké hry u dospívajících, tak tam je to už asi jiná úroveň, tam s tím můžeme mluvit partnersky. Když O jako teda tom, popisovat, jakoby, jak to každý a teďka máme, se že to vrátím máme prostě k jinak. té diagnóze. My u té nejstarší Terezy jsme to někdy pojmenovávali a ona se s tím ztotožnila, to není dobře. Prostě my jsme víc než naše diagnózy, my jsme víc než naše profese. Prostě není potřeba se s tím ztotožňovat. Prostě si živější, každý máme svůj temperament a tohle, ale co je potřeba se naučit? Tohle jsou moje silné stránky a tohle jsou moje slabé stránky. A my to s dětmi děláme tak, že třeba máme, si kreslíme achilovou patu, druhé stupně si vědí, co je to achilová pata. A do prstu píšeme naše silné stránky a do paty, na čem chceme pracovat, co potřebujeme posílit. A Takže vybavit víc sám se to. soustředit na to, vlastně Ano. jak tomu dítěti pomoct, co spolu můžeme nacvičit, udělat, jak to vyřešit, než že bychom nějak popisovali furt, že teda jako má tu diagnózu nebo něco a má to jinak než ostatní děti. Pracujeme na tom, jako každý z nás má na čem pracovat. A někdo víc, někdo míň. Přesně. Jsou oblasti, které nám jdou přirozeně. A já chci, když děti z ADHD jsou kreativní, jsou bezprostřední, jsou naprosto srdce na dlani. Když vidí ten zájem a podporu, tak to jsou tak úžasné děti, které by se rozdaly. Já nevím, jestli to je zrovna to správné, ale které Jsou to prostě by se... vizionáři, že? Ano. Takže Nebojí se. nebojí se, takže jak se říct, že v profesích, jako jsou speciální pedagogové, psychologové, jich najdeme hodně. Jak ještě, možná už jsme to trošku popsali, ale jestli ještě k tomu něco máš, jak učit to dítě jakoby sklidňovat se? Možná už jsme to popsali v tom zastavení ty reakce, máš k tomu ještě něco? Tam jednoznačně je práce s dechem. To znamená, u malých dětí, tak malé děti ruku na bříško mohou u toho ležet a houpají plyšáka, s nádechem jde plyšáček nahoru, s výdechem jde dolů. Nafukujeme balónek, s nádechem se nafoukne balónek, s výdechem se balónek vyfoukne. A u těch starších dětí už je to zvědomění opravdu v každé situaci nemáme, oni jsou různé antistresové pomůcky, mačkání různých pomůcek, ale dech máme vždycky u sebe. A dech je to, co nás, zaměření pozornosti na dech, tím získáváme odstup od dané situace, která je pro nás těžká, tak se zaměřit na vlastní dýchání a ten dech nás provede a my je potřebujeme naučit dýchat. Takže takový jednoduchý způsob. Nádech a spalec, výdech a učíme, že ten výdech může být kratší. Nádech, tady se zastavím, výdech, nádech, zastávka, výdech, nádech, výdech. Nádech, výdech. Do čtverce existuje aplikace Nepanikář, takže jako čtverec pomyslný. Nádech, zastavím se, výdech, zastavím se, nádech, zastavím se, výdech. Jo, takže různé Krásný. způsoby práce s dechem a opravdu tak v literatuře najdete, na YouTube najdete práce s dechem, je to, co vede k prvnímu sklidnění. A když jsou konfliktní situace, tak opravdu učíme děti dýchej. Ale my jsme je potřebovali to dýchej naučit v situaci, kdy o nic nešlo.
Tak když je dítě v Přesně afektu, tak. tak nemůžu ho učit dýchat, to už jenom potřebuje tu instrukci dýchej, ale předtím i mělo procvičenou a nacvičenou. Takže když už je ten záchvat, když už jsou ty emoce, tak to, co děláme, nádech, výdech, uznat emoci, prostě zajistit bezpečí, zajistit tu hranici a nějak jako pomoct tomu, aby to nějak ta vlna prostě přešla. Je to to, co i s těma A dětma nějak funguje. i to, co ty vlastně učíš rodiče, vím, že ty tu hračku si moc chtěl a teď ji nedostaneš. Popsat tu Jo? situaci. Za tu situaci. To se právě stává u těch malých dětí, že vlastně velmi rychle upadají do afektivního chování a že není po nich. To je to ta dovednost, že potřebují při vstupu do školy umět odložit svoji potřebu, že teď nebudu mít tu hračku u sebe, že Pracovat teď s tou nedostane. frustrací, že jo, s tím impulzem, jakoby bude Jo, to po je, mým a tam nejede žádná cesta jiná, jako oni se vlastně musí setkat s tou frustrací a zažít, že ji zvládnou, že jo, že jim jako pomůžeme s tím. jo. A nebo taková izometrická cvičení, to znamená, že ruce máme taky u sebe, tlačíme proti sobě, tlačíme proti stolu, nohy do země, kolena k sobě. Neuvolnění toho vzteku třeba, nebo... Jo, sevřít ruce a počítat si do deseti. Jo, existuje takzvané progresivní relaxace Jacobsonova, to znamená, napínáme jednotlivé typy svalů a Jsem uvolňujeme. dělala včera zrovna, ano. Jo, to je velmi efektivní, takže opravdu ono Mám záleží. namožený ruce dneska. Ono totiž záleží na věku dítěte. Jo, takže jsou na to různé ty antistresové hračky, pomůcky, takže Super, můžu super. zmačknout plyšáčka, zmačknout ruce u každého věku trošku jinak. Já přemýšlím, ještě tady máme možná poslední dva dotazy. Ještě jenom, než si Ano. přečte, co často zapomínají. Mají krátkodobou paměť, sluchovou paměť, takže si nepamatují instrukce ve škole, zapomínají a tam je potřeba jim pomoct, když mají asistent nebo paní učitelku, aby si, protože u nás se dávají úkoly na většinách školách, to pak nepřinesou to, co mají a je to jeden ze zdrojů konfliktu, že nemají věci, které mají mít, pak nedávají pozor nebo vyrušují, tak mít speciální takový sešit komunikační, kam si to píšou a ten asistent nebo někdo ve třídě paní učitelku poprosit, aby zkontrolovala, že to má opravdu to, co má, protože ty děti pak často zapomínají. To ten vnuk jednou nebo šli prostě do kina a přišel domů bez tašky. My říkáme, Májo, kde máš tašku? Jakou tašku? A taška už se nikdy nenašla. Takže rodiče těchto dětí vědí, jak často kupují potřeby do penálu, psat si, jo, tušky, pera, co jim pomáhá ve škole mít na každý předmět desky, protože oni, maminka doma napíšou úkol a oni řeknou ve škole, já ho nemám, protože ho ty tašce nenašel. Jo. Takže mít na češtinu, na matiku desky, kde jenom podle barev budou vytahovat, protože opravdu systém organizace, struktura, to nám není úplně blízké, ona nám to pomáhá, ale potřebujeme se to naučit. Jo, takže strukturovat, barevně odlišovat, mít nějaké takové pamětníčky, kde si to budou moct zvědomovat. Protože ta krátkodobá paměť Jo, super. někdy způsobuje to, když se to spojí ještě s percepcí nevyzrálou, sluchovou, zrakovou, tak se pak na to mohou na konci druhé nebo začátku třetí třídy připojovat poruchy učení, dyslexie, dysgrafie, dysortografie, ale nic se neděje, protože tyto děti se naučí pracovat, překonávat překážky. A já to uvedu na konkrétním příkladu nejstarší vnučky, který už je 23 let, třetím ročníkem studia na medicínu, ale prošli jsme se tímhle tím vším opravdu dlouhodobě strukturovat, láskyplně vysvětlovat, průchod emocím. Jde to. Krásný. Já v souvislosti s tím tady mám zajímavou vlastně otázku. Tohle, o čem ty mluvíš, vlastně takový ty úlevy, že jo, takový ta extra pomoc, individuální plány, že jo, tohle to všechno, co se děje. Jaký na to máš názor ty vlastně, že to může někdy vyústit v to, že vlastně jako možná nepřekonávají ty překážky, možná mají moc pomoci. Teď ještě do toho vlastně se na to dívají ty ostatní děti, že jak to, že on může mít prostě, já nevím, plácnu za tři chyby dvojku a já prostě na mě jako ten metr jako přísnější. Víš, co myslím, jo? Vím moc dobře, co Jaký myslíš. máš ten názor na to? Ty Jak to už si vlastně to... třeba i vykomunikovat, Jo, ty nebo už si to jo, řekl. třeba to dítě i začnou nenávidět, že jo, prostě, protože to má jinak, má úlevy. Ale Jak ty už si to? to řekla v prvním slově úlevy.
Ono to nejsou úlevy. A ono to je vytvoření podmínek vzhledem k potřebám, které to dítě má. A tam je potřeba pracovat s celou třídou. Já třeba na svých seminářích učím pedagogy, jak pracovat se třídou s odlišností. Každý jsme jiný a je to v pořádku. Když má dítě, je nevidomé, tak všichni chápou, že potřebuje pomoc. Když má někdo zlomenou ruku, tak to taky všichni proto máme pochopeny. Ale když vlastně se jedná o odlišnost ve vývoji mozku, na kterou se přidávají třeba poruchy učení, to znamená už, jak jsi zmínila, dysortografii, porucha pravopisu, to dítě má za tři chyby většinou už dvojku, čtyřku a dítě s poruchou pravopisu má třeba dvojku, což ve stejnici těžce snáší, že je to nespravedlivé, ale tady se to odvíjí práce se třídou. A někdy je to potřeba i vysvětlit rodičům dané třídy. Dneska už to nebývá tak časté, jako to bylo před 30 lety, ale bylo často potřeba vysvětlovat rodičům, že dyslektik je také dítě. A má stejné potřeby a nároky jako všechny ostatní děti, ale má to jinak v tom mozku, nikdo na mozku druhého nevidíme a to, co není zjevné, tak tomu často nerozumíme a je to důvodem ostrakizace, čili první stupeň šikany, odmítání, neporozumění a to se odvíjí od dovedností práce pedagoga se třídou pracovat a vysvětlit jim tu odlišnost. A jsou na to různé hry, metody. A já jenom teda ukážu takový příklad. Když dáte skupině nebo v rodině, když máte více dětí, vymalovat jednu předlohu mandaly, jak to dopadne? U každého bude úžasná, originální. A to já říkám, a takový vy jste. A každý tady má své místo, každý sem patří. Přes tu odlišnost a tu krásu, kterou jste, je potřeba se navzájem domluvit, respektovat se, protože ty tady máš více modrý, ale to neznamená, když má někdo více červený, že je to špatně, je to v pořádku, ale pro každého to znamená něco jiného. A pro děti, které mají takzvané výhody, ono to právě, že nejsou výhody, nejsou úlevy. Někdy my dospělí to totiž komplikujeme tím, že chceme papír, aby dítě mělo to výhody. A to už je opravdu postavené trošku na principu, který nevede k řešení. To není o výhodách, to je o to, vytvořit podmínky tak, aby prošlo trošku bez šrámu na duši, aby mělo zkrácený texty, snížený počet příkladů, tak, aby to zvládlo jako ostatní, protože on nemusí počítat 20-30 příkladů, když chápe princip. On vypočítá jenom ty čtyři a vypočítá je správně, vypočítá je dobře. Takže nepotřebuje mít tolik příkladů. A já to potřebuji vysvětlit, co je zajímavé, já to potřebuji vysvětlit dětem. Ty děti s tím nemají problémy. Kdo s tím má problémy, většinou rodičovská veřejnost. Tam jde ještě o jednu věc, když dítě přijde domů a řekne, on mi udělal, a to teďka taky krásný příklad ze školy, stále to funguje ten princip, on mě pořád bije, maminko, ten kluk mě pořád bije. No a maminka věří svému dítěti. No a když jdete za paní učitelkou, tak to není pořád. Ale tomu vždycky něco předchází. A to dítě neřekne, no já jsem mu dělal něco nepěkného, já jsem na něj něco ukazoval, že já jsem ho pošťouchl, to už nikdo neřekne, ale on mě bije. Tam je potřeba to rozklíčovat, porozumět tomu v kontextu, porozumět ten situacím opravdu v kontextu. Takže komunikace zase, pořád komunikace, žádný domněnky. Mě vlastně k tomu napadá, Jaruško, že asi to je ta práce s tou třídou, nebo to bych jako viděla já ze svého laického pohledu, že vlastně ty děti, jak říkáš, možná s tím nemají problém, možná s tím máme spíš dospělí, ale vlastně ukázat jim, co všechno to dítě, jaký má ty nevýhody, jak vlastně musí překonávat, co pro nás je běžný, co pro to dítě je to těžký. A vlastně možná tohle by vedlo k tomu porozumění, že to není výhoda, ale že je to způsob, jak vůbec umožnit tomu dítěti, aby taky bylo úspěšný. A pokud to naše dítě bez speciálních potřeb nemá pocit nějakého deficitu, že není pochválený nebo není, prostě nedaří se mu, tak pak to ale řešit, že? Potřebujeme to řešit, protože tam je nějaký nedosycení, že jo? Něco, proč to dítě takhle vidí. Přesně tak, to si vystihla prostě, děkuji za to, hezky strukturuje, že to shrnuješ. A ono ještě nemusí hnedka o speciální vzdělávací potřebu, tak předškolní děti nebo ještě v první, druhé třídě, to může jít o nezralost. Každý z nás, každému z nás se ten mozek vyvíjí v čase jinak. V závislosti na genetice, v závislosti na stimulujícím prostředí. A to jsou potom ty rozdíly, že někdo čte už při nástupu do školy a někdo ještě nečte na konci druhé třídy.
A v tomto období opravdu jde o to, že ten mozek vyzrává postupně. Z hlediska na stimulaci, na podpoře dítěte. A v této etapě ty děti potřebují míru do pomoci, ale každou jinou. A je potřeba tomu porozumět, neumetat cestičku, ale učit efektivně, jasně, krátce. To všechno se dá a tohle speciální pedagogové, psychologové umějí a mohou poradit rodičům, jak na to, protože ta nezralost to dítě znevýhodňuje a jsme u otázky odchodu školní docházky a to už je další velké téma. Takže je to všechno dynamické, je to pružné ve vývoji a porozumět, empaticky porozumět potřebám svého dítěte, naladit se na ty jeho možnosti. A my někdy jako dospělí příliš tlačíme. Já si myslím, že u Kde to dětí. bereme, že? No, ano, je to Ono nám velmi. to brnká na to, že my jsme tu péči neměli a prostě nám nebylo pomoženo a jsme prostě tu prázdnotu tam máme a ta prostě vlastně se zrcadlí, že v tom případě někdy taky. No. A nebo to taky může být, že já jsem rychlá maminka, mám pomalého syna. A já jako rychlá maminka, tak To příliš. nepochopím No, vůbec. je to těžký prožít, že to je jinak. A takhle to má i těžký paní učitelka, která vystudovala na samé jedničky, měla červený blbou a má tam dítě, který to má jinak. To je někdy těžké, ale je to i u rodičů, když jsou to vysokoškoláci, její dítě má dyskalkulii, tak jako. Jak to, že 9 plus 2 to dítě neví, jak počítá to na prstech, když to je to banalita, ale to, že je to banalita pro nás, který to máme zvládnutý pro to dítě, to je někdy velké množství práce a opravdu ten mozek má jiný a potřebuje na to jiné přístupy, ale my dneska máme spoustu pomůcek, materiálu, No, dáme to všechno do možností. komentářů. Nemám tady žádné otázky, tak myslím si, že asi to takhle jako stačilo. Kdybyste měli ještě nějaké dotazy, vy co i se budete koukat ze záznamu, napište nám tady pod příspěvek nebo napište mně klidně prostě i vlastně dotaz třeba na Jarušku. Mě najdete www.lindamalenovská.cz nebo www.kouzloemocí.cz, to je přímo projekt pro rodiče. Můžete se s náma prostě nějak jako propojit, radit určitě. Já tady už, Jaruško, nevidím nic, co bychom nějak jako nepojmenovali nebo ne, se ho ne, toho nedotkli. Samozřejmě, já bych se s tebou povídala, už máme zase spoustu hodin. Tak je něco na závěr, co bys si chtěla říct, jak bys chtěla podpořit rodiče s dětmi se speciálními potřebami. Máš třeba ještě nějakou jako dobrou praxi. Ano, já se opakuji, ale chci říct, že vlastně nebuďme na sebe nároční, buďme k sobě laskaví. Když najdeme tu laskavost k sobě, budeme ji mít i dětem, protože dovolíme si být nedokonalí. Já myslím, že to je přesně to, co nám ty děti vlastně ukazují z toho vyššího hlediska, že? Že prostě akceptovat tu odlišnost a tu nedokonalost a, no, a vzít to jako náš růst zase, že? A že vlastně se ukazuje, že i s touhletou odlišností můžeme vlastně být úspěšní. Jako ty děláš krásnou práci, díky tomu pomáháš neskutečně těm dětem i rodičům, při nejmenším. Já vím, že jsi jednou zmiňovala, že jsi měla přímo, to už je pár let, možná holčinu, která krásně vystudovala taky, prostě ještě kromě té tvé vnučky, myslím, že to bylo něco, co fakt sice trvalo, ale já vím, že mám pocit, že jsi říkala třeba 5 let, ale že se to podařilo, že prostě opravdu je to o tom vydržet, vytrvat a hledat ty cesty, že jo. To by vám moji kolegové, speciální pedagogové, psychologové, mohli přečíst takovou knihovnu, že těch dětí, co se podařilo provést střední i vysokou školou, že jich je hodně. Jsou to ty lidi na správných místech, protože mají to srdce otevřené, umějí překonávat překážky, jsou pracovitý a mají pochopení pro odlišnost. Krásný. Tak já tady ještě mám nějaké otázky, já se ještě podívám. Dobrý večer, píše Simka, co je adekvátnější? Štátná škola s asistentem nebo soukromá bez asistenta, kde je méně dětí? Ono se to odvíjí od konkrétní potřeby dítěte a od osobnosti paní učitelky. Tyto děti potřebují opravdu pochopení, přijmutí, mateřský typ paní učitelky, která nedělá problém, když se něco nepodaří hnedka.
To znamená, a to můžete najít jak v soukromé škole, tak ve státní škole. Vždycky je to o té konkrétní osobnosti paní učitelky. Jo, takže přibývá nám státní školy, kde umějí ošetřit tyto děti, i soukromé školy, ale ono, teďka tam mám jednu holčičku, kde potřebuje nutně asistenta na druhém stupni a jsou děti, které bez toho jim to jde hůř, tak bez toho asistenta jim to hůř. Takže to je o konkrétních možnostech, potřebách každého dítěte, co potřebuje, v jaké míře, v jakém rozsahu tu podporu potřebuje. A taky asistenta informovaného, který by umí. Super. Tak jo, nevidím žádné otázky. Další, doufám, že to tady takhle napíše, když tak to zodpovíme ex post, až skončíme. Moc ti děkuji, Jaruško, za to, že jsi tady byla, že jsi nás se spodělila. A já... Povídej. Já ti děkuji, že vlastně takovéto setkání organizuješ, protože já se snažím se svými kolegyněmi o osvětu, přednášíme, píšeme, protože to vzájemné sdílení, obohacování zkušeností je neustále potřeba a je prima, že rodiče mají chuť a zájem dozvídat se a pracovat na sobě. Tak já tady mám jenom poděkování od Anety. Děkuju, Anetko. Děkujeme. A já jenom třeba zmíním, protože se opravdu všichni snažíme, co nám se síly stačí, že vlastně teďka s Jaruškou třeba 18. března půjdeme na gymnázium Zatlanka, kde je krásný projekt celý den pro studenty této školy. Jmenuje se to, teď mi to úplně vypadlo, Den pro duši, Den pro duši. A tam vlastně jsou pozvaní odborníci na celý den. My tam máme vždycky 90 minut, kde prostě můžeme si zvolit, že jo, workshop nebo besedu. A my tam s těma dětma budeme dělat prakticky nějakou emoční práci, že jo, přeprogramování vzpomínek a takovýhle nějaký krásné věci. Takže opravdu se to hýbe a už jako je to několikátý ročník podle tady paní zástupkyně, myslím, že si jednáme s paní zástupkyní a vlastně ty studenti to hrozně vítají. Takže i vlastně ty náctiletí mají prostě možnost takhle se krásně jako opečovat a vzdělávat, takže jsem zvědavá, co z toho vlastně vzejde i pro nás, že jo? Jaký to pro nás bude pracovat takhle s velkýma dětma ve skupině. Takže to je takový střípek ještě. No a samozřejmě všechny z vás, co se díváte, příští týden v pondělí 29. startuje nový klub pro empatické rodiče. A já vás chci moc pozvat. Je to vlastně formou členství a vlastně měsíčně tam budu mít dvakrát vstup takhle na Zoomu, kde se mě budete moc ptát na cokoliv, budeme řešit individuální případy vaše, bude tam, už je tam vlastně krásná komunita vytvořená, takže i vlastně sdílení mezi rodiči, budete vědět, že na to nejste sami, že nejste jediný, který řeší nějaký problémy a moc se na to těším a moc vás zvu, přihlášky jsou všude na mých webech, na Facebooku Kouzlo emocí Linda Malenovská nebo www.lindamalenovská.cz nebo Kouzlo emocí.cz, všude tam to najdete a já se na vás budu těšit. Je to taková moje jako efektivní, si myslím, jakoby velmi spontánní podpora, že nemusíte čekat na terapii, nepotřebujete prostě čekat, až si ušetříte na terapii třeba. Jo, je to prostě, si myslím, v dnešní době jako moc hezká pomoc a hlavně i ta komunita tam bude, což si myslím, že podle toho, co mi říkají klientky, je moc důležitý a nápomocný. Takže tímto každého zvu. Je to v cenové relaci úplně jako zapakatel, takže tak. Lindo, prima, že nabízíš takovou podporu, protože na těch odborných pracovištích jsou podstavy a než se klient dočká, tak to jsou někdy 3 měsíce, někdy půl roku. Přesně tak. Takže je fajn, že takovou možnost rodiče mají. Přesně tak. Tak jo, moc děkuji, Jaruško. Děkujeme všem, kdo jste tady s náma byli. A zase někdy určitě. Mějte se krásně. Krásný večer. Mějte se hezky.